Jeď se lepěna, chce vidět, jestli se to nevyská do kamery. Tohle už se mi stalo několikrát. Běžím do studia, kde točím nějaký ten recital nebo kabaret, nebo jak se to všechno jmenuje, a běžím kolem dekorace, kde se točí nějaká hra. Renesanční pokoj, nebo paluba letadla, nebo jako tady, operační sál. A jak si myslím, že netrpím závistí, tak se to ve mně tak nějak sevře, abych si nejradši rychle svlékla tuhle tu robu a oblíkla bych si třeba kombinézu pilota nebo renesanční roucho a nebo lékařský plášť. A to potom to ve mně najednou vyvolává takové zvláštní napětí. Já už si představuju, jak jsem doktorka a operuju nějaký těžký případ. Samozřejmě ho zachráním a už taky vím, koho zachráním. Jirko, nechceš si sem lehnout? Místo tancování? Mám to strašně rád. Ale musíš mě uspat na takový, aspoň na takový 3 dny, než se to celý natočí. No jo, ale k tomu potřebujeme anestezioložku. Kohože to potřebuješ? Je, Marie, pojď sem. Nechceš si zahrát anestezioložku? Koho? Cože? No takovou tu doktorku Královou. No co jí hrála Jana Štěpánková? No, klidně. Jen mi nesmíte dát do ruky kudlu. Karle, ty budeš hrát primaře Sovu. Já? Jasně. Teď mám fousy. Nevadí, dáme ti náhubek a vůbec to nebude vidět, podívej se. Jo, tak ty mu dáváš náhubek, aby nebylo vidět, jak špatně chytá playback, co? No tak ale tebe si to hrozně rád poslechnu teda. Ale Milan by mohl hrát doktora Strossmayera. Jo, doktora Strossmayera, to strašně rád. Ukáž. Ale co tomu řekne Miloš Kopecký? Miloši, promiňte, ale vidíte, že to dělám pod nátlakem. A co budu hrát já? Ty? No? Ale že jsem na to nějak zapomněla. Já koukám. Já bych si zahrála docela ráda Alžbětu Čeňkovou. Co? No co? To je dobrý. Tak ty? Já to tady všechno volítám. Já to tady nainscenuju a ty by si mi šlohla hlavní roli, jo? No, tak ne, hele, to ono. Tak třeba Inu. No to už mám taky obsazenou, víš to? Zahraj si Inu. Jo, ale co to je? Ty jsi mi spadla z nebe. Tak počkej, jak je to s tou Inou? Jsem ti říkala přece, že Inu mám už obsazenou. No. Ale mám tady pro tebe báječnou roli staniční sestry Huňkovi. To je to, co jí Strossmayer řekl, že kdyby hloupost nadnášela, že by lítala jako holubička. Hele, když nechceš, tak já si ji zahraju klidně sama. Ty bys hrála dvojroli? No. Slyšíte, to je neuvěřitelné. Proč ta Vondra? No tak, dobře, tak hraj Jáchymovou, vrchní sestru Jáchymovou. No, co? Ale to by byla tvoje nadřízená, co? Dávíte pozor, jak to vem jenom kvůli tomu, jo? Beru! Beru! Já si nechám naličit na staro. No. A víš, že ani nemusíš. Pořád ještě chybí ten hlavní. Doktor Arnošt Blažej, báječný chirurg a neodolatelný dívkař. Ahoj, Láďo. Nazdar, Helenko. Hele, nechtěl bys si zahrát toho chirurga Blažeje?
Slyš, kdo to na mě narafičil? Felix nebo Karel? Ani jeden, ani druhý, já sama. Tak ty. No, tak koho bych měl operovat a koho svádět? No samozřejmě, Korna bys operoval a mě sváděl, to je logický. Pardon? To začíná být zajímavé. Tak Helenko, tebe si svedu kdykoliv hrozně rád. Kde se podepisují smlouvy? Ještě jsem ti chtěla říct, že především a hlavně budeš svádět Petru Černockou. Tak v tomhle případě by ovšem Petra měla dostat případek za mimořádný výkon. Tak ty starý chyběla zrovna. Tebe jsem miloval jako zpěvačku už, když jsem chodil do mateřské školky. Víš? No a už tenkrát jsi byl takový oplácaný chlapeček, viď? Tak víš co, ty budeš hrát jeho žádlivou manželku a je to. Tak to zase pr. Potom dostanu mimořádný výkon a příplateček já. A to já beru a zgustno si na něm s velkým apetitem. A klidně i zadarmo. Takže vážení a milí, já jsem dojata, já jsem napjata. Došlo totiž k nejhoršímu. Právě začínáme. Já se zájí vrátím, hned po mači se ztratím a jedu k vám. Co mám dělat? Co mám dělat? Taxi! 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 Dálky na mě smála, dík, že jsi mi schválně v cestě stála, dík. Ležet a nehejbat se. Když to neumím, tak za to nelezu, frajer. Když už za to vlezu, tak se koukám po buchtách. Dík, že jsi štíhlý měla pas. A já byl z tebe pryč, jak zřejmě viděla svůj. A jeleme se, no navzdar kamaráde, ty seš rozhadrovaný. Tak mi ho vemte hnedka na operační sál, vy tam jděte taky kolegyně a mě připravte velkou obsadu, to znamená pila, majzdý, kladivo, hoblý, šroubovák a zavolejte Poli Kladno a taky 13 šroubů by potřeboval. Ovšem, jestli už je vydorad, tak jdem na to. Dík, že jsi našla klíč ke slovu móda, dík. I za ty lístky na bekona, dík. Inuško, probujte se, děvče. Zavolejte doktora Blaže, Danu Královou, všichni umývat a na sál. Že já už tý Iny jsem si dávno nevšiml, víte? S tím musím něco udělat, ale rychle. Dík za každý nerozum, že zábav bylo dost a hádek minimum. Modré
dálek zvonění ve službě doktor vždycky ocení, když špitálem se šeří, každý věří, že čeká ho noc dlouhá a v tom ouha. Sova. Pane primáři, akutní případ. Rychle na operační sál. Ne, není tady. Ne. Naschledanou. Je, paní doktorko, máte telefon. To mám tak ráda, to tedy mám tak ráda, když člověk ven se vyřídí a musí zpátky do šití, za zpátky jít. Půjčovna snů, zázrak století, půjčovna snů, v ruce mít tři pes s králem. Půjčovně snů, karta přiletí. Půjčovně snů, v Talmu čtvrtý je král, kde se vzal, tu se vzal. Haló, tady Štajdl, vlastně Blažej. Pane doktore, nasál. A taky vás volala vaše paní. Co jste jí řekla? Že zastupujete doktorku Hrabalovou na gynekologii. Skvělá práce, Ino. Máte u mě desku, vlastně pusu. Tak rychle, myslím na ten sál. Špítále, špítále, na tebe myslím neustále. Špitále, špitále, na tebe myslím neustále od své promoci. Ať fraktura či pánev naražená, že zvládne naše vážeť obnažená. Špitále, špitále, na tebe myslím neustále od své promoci. Naše vášeň obnažená. Špitále, špitále, na tebe myslím neustále od své promoci. Chytila jsem na pasace motýlka, protože má v ledě modrá křidílka. Zůstane se mnou a já s ní, pomalu se od něj líbat naučí, líbat naučí. La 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 la. Připravím ti hezkou čistou postýlku, la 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 la, a taky polštářek, la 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 la. Tak co pak to tady máme? Tingle tangle nebo ortopedii? Tingle, totiž ortopedii. Já bych se nedivila, kdybyste si zaspívala a měla hlas. Aspoň nějakej. Jo, tak. Ale ono vám zase včera něco nevyšlo, co? Včera neděle byla. Včera byl hezký čas, včera neděle byla, za týden bude zas. Nikdy bych nevěřila, že se to může stát. Včera neděle byla, že prý má jinou lála. No to je lásek, co? S tím by jste tak mohla vyvolat slepice. Co jste to řekla? Že slepice, že to operační sál je připraven. Tak běžte pro pacienta. Já jdu pro zrní. Pro doktory. Co? Žijí ti do dla
ani. Když ruce mydlíváš, žijí ti do dlaní. Kde pak ty bydlíváš? Jak rád bych na tu sestru sáh, a nebo zůstal při kartách. Žijí ti do dlaní, už abych si to splách. Jak živa ideál dívek a žen, i z jeslí mi napsali, že jejich sen jsem já. Jdu si pro potlesk, všude slyším pozdravy jen. Buďte zdrav, pane se, oh. Ptáčku hnízdo máš, skrýš a zázemí. Vždyť ještě léčky málo znáš, málo zdá se mi. Sestro bílá, skloň se níž, dej ptáčku náruč a svou skrýš. Já pak můžu nůž ponořit už. Skalpel, prosím. Halo! Ahoj, tata! Toličku! Tak co pak? Máte tady tu hlášku na toho nabouranýho reska? Počkej, to by tady někde mělo být? No, by tady... No, ale snad nehoří. No, nehoří, no, ale jde o to, o ten dotazník. Jo, dotazník. Nač je tu? Vyplnit? To spletu. Co je zač? Je k světu, což tam ani nebudem psát. Jeho profese? Je mé hobby. I bydliště? No, šloby. Či je syn? Své doby, což tam ani nebudem psát. Rok, rok, rok datum. Rok, rok, rok datum. Rok, rok, rok datum. Minulost? Srab bída. Přítomnost? Byl třída. Budoucnost? Invalida, což tam ani nebudem psát. Rok, rok, rok datum. Rok, rok, rok datum. Rok, rok, rok datum. Což tam ani nebude psát. Já nevím, ta haxna se mi nechce líbit. To má z toho svýho tajtrdlování na ledě. Paní kolegyně, u vás je všecko v pořádku? Myslíte u mě doma? Pardon, tady samozřejmě v naprostém. Sestři, dejte mi majzlik a palici. Já mu teď trošku začnu ubližovat. Podíváme se na jeho stepovací nervovou soustavu. Tak. Zpívat jako déšť a tančit jako on. Co já bych za to dal, kapitál, milion. Thank you.
znamenat, paní kolegyně? Vy místo, abyste pacienta vedla k pořádku, tak ho v tom trdlování ještě podporujete. Promiňte, pane primáři, to je moje vina. Pacient je pod narkózou. Tak znova ten vyskakovací nerv, pane kolego. Jak si přejete, pane primáři, ale tentokrát trošku víc přitlačím. Co ti dám, já půjdu tam a ty tam. Bye bye, štěstí, bye bye. Zodpovědnosti, paní kolegyně. Promiňte, pane primáři, já jsem se zapomněla. Kdyby alespoň se mnou, to bych chápal, ale tohle... Přikurtujeme ho a pokračujeme v operaci. Paní kolegyně, hotovo? Dobrý. Tak, a teď mu uštědřete tu ránu, pane kolego. Mile rád, už mě ty hopsálkové stejně míchají. To, co totiž neodspívají, tak musí odtancovat. Je div, že v tom binci tu skejslu do roka, tak se směj, se směj. Toho chlapa, aby uspal doktor čaroděj. Už jdu na to. Dlahu, prosím. Železa, jedině železa, jsou toho pravou příčinou, že jeho kostička dlaze je celička, držená moldy jsou pravou. Bude zdát v těch hodin pár.
Můžete ho odvést, sestro. Neviděl jsi tu stát můj Rolls Royce. Neviděl jsi tu stát můj vůz. Někdo odjel s ní. Tak se svezem tvým. Co je? Zase mě vyhodili z programu. Jste nečet, že vstupujete na rizikové pracoviště? Tak službu má doktor Blažej, sestra Jina Galušková a ostatním děkuju. Dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou noc. Kam s tou lodí, nevlečte ji do poschodí, probudíte partaj. V mezanínu nebo v patře čeká správce, ten vás natře, protože jak hora je. Nechápu, Inuško, že už jsem si dávno s váma něco nezačal. No, dneska už to nestihnu, tak snad někdy příště. Signora Ina Čau. Signora Ina Čau. Už těch pár křížků mám. A tak si vím, dám. A nebo že by dvě? Radši dvě. Bonasera personále, bonasera. Sejdeme se zítra ráno na schůzi. Bonasera personále, bonasera. Přijďte všichni, já odmítám diskuzi. Tak tedy bonasera. Kdybyste dovolili na okamžik, tak bych vás chtěl upozornit, že v televizi se nepoužívá bonasera, ale bonaventura. Naschledanou. Spát, chviličku spát, s narkózou línou. Spát, přestat si lhát, stejně má rád jinou. Snít v polštáři skrýt, lásku vyschlou jak řez. Kdo to sem vles, trable sem jen přines. Vyžeň ho ještě dnes, vždyť ex nespíš, vždyť ex nespíš. Spát, přestat si lhát, že se snad mýlím. Vím, já dobře vím, jak je to s mým milým. Nedoví, hlas už mi nepoví, že mě má rád, proč by mě ještě dbát? Protože bdí a noc už je bledá, srdce mé, že nedá mi, nedá chviličku spát. Spát, spát, paní kolegyně.
Vy ho nesmíte v tom jeho stavu ještě více uspávat. Vy ho musíte probudit k životu. Za každou cenu, rozuměla jste? Než jsem stačil říct, pojď dál, prošla dveřní zárubní. Kávu jsem si přinést dál, sundal prsten zásnubní. Bez ní budu méně sám, nejmín tucet lásek ještě mám. V Ivanech však heští nepotkám, můžu bez ní ještě být sám. Už dávno nejsem dítě a vím, co se může stát, když v noční službě navštíví tě holek pár, holek pár, holek pár. Jsi věčně tak sám a sám a pořád spinkáš na EKG. Přijď ke mně a zaspívám ti ráda své pupupidu. Jsi věčně tak sám a sám, jen se přitiskni blíž a blíž. Já aparát odpoutám, však víš. Lásko, nevymřeš na mrtvici, lásko. Žiješ i v nemocnici, lásko. Věčně buď se mnou, dám ti růže a teplo svojí bílý kůže. Zůstaň tu se mnou v službě noční a klidně při ní dítě počni, lásko. Tisíc pátků,
jar, mnoho jar. Však dnů, kdy svítá. Jednu však starost mám, když dveře otvírám, co jim udělat mám. Však dnů, kdy svítá, trochu dřív. Těch je jen pár. Arnošte, na moment. Ale já přeci nejsem Arnoš, já jsem Ládík, že jo? Arnoš nebo Ládík, všichni jste stejný. A vy se koukejte zapnout, slečno, zas tak velký horko tady není. Každá trampota má svou ves, kde ženáčky tvé jsou ves. Vždycky důvod máš žít dál. Každá trampota má svou ves, kde ženáčky tvé jsou ves. Vždycky důvod máš jít či párev naražená. Přeskrády naše vážení vražená. Špitále, špitále, na tebe myslím neustále od své promoci. Tak, je to, Jirko. Ahoj. Ahoj, Jirko. Ahoj. Tak vidíte, jak to nakonec dopadlo. Původně jsem si chtěla zahrát v nějaké opravdové hře, no a nakonec jsem ji vyměnila za písničky, tancování a legraci. To už je asi choroba z povolání. Heleno, tak jedem a pěkně s iPrem. Ano. Playback!